Vítku, kde ten sbíraný ty huby? U lesa. Ale jako září, listopad. Zdraví. Žijen. A co jsi dneska snídal? Xanaxi, Neuroli, Rivotrelli, M-ko, Piko, Koula. Asi nechovám čvěrek stripovaný, tohle já zvládám druhý. A vaříte si doma, nebo jak? Nebo to máte všechno jako dovoz, nebo? No to od Mudra, od Holočka. No. Můžeš uvědět. Ono máš prý nějak geneticky, že mám kratší úzdičku, víš co, takže... Jo, takhle. Takže nějaká operace, víš co, a teďko mi to blbne hodně, kámo, že to mám nějak, že jsem zaškrcuje žalud prostě, víš co. Aha. Já už jsem to dobych chcát, vole, myslím, že z nich uvidíte, bo píču. No, takže Verčepi, Verčepi mě přijel navštívit. Vyřešil jsem sakl pika za 3 kg, víš co? A ty krávo, nabil jsem tam do kliníku, dal jsem na tu elektřinu a měl jsem celou dobu ručník na hlavě, ne, prostě jsem nakroutil. A hodil jsem ho na ty blitky, víš co, prostě. A co tak, kámo, to měl jsem žádný mrce, ještě když do toho hulíš, kámo, fetuješ, víš co, až to v píči, tak. No tak když do toho hulíš, fetuješ a máš to v píči, tak nerozumíš většinou jako ničemu moc. No, to, no. Jsi mochomůrku, vole. No, no. Chceš mochomůrku? Kámo, a je to dobrý. Je to dobrý napleč. Je to něco úplně jinýho. Já bych to tam narval nohy. OK, pane gurmán. Ale uši, viděli jste někde jakoby revoluční cover? Kámo, viděli jste někde lepší album, než je tohle? Co se týče coveru, co se týče příběhu, co se týče obsahu, jakoby, co se týče tracklistu, co se týče obsazení, mix a masteru, jakoby, všechno otevřený, fotografu a celkově, jakoby, kámo, grafiko, první album, co chceš víc, za dvě kilča, kámo, byl gang, Stále recept, po chvíli lekár, na to žeru jako křeček. Vítám ratchet, mám ten klíč. V hlavě jedu hrabě, schovaný klíč. A ty jdi do píči. Nechci žádnou, čiky jsme na míči. Chci steky a drogy, naučil mě fogy. Počty dej na grogy, se cítím star. Dávej a raz, zase jsme píčo tady. Velká cena formule, lítaj kolem Prahy. Nikdy nezastavit, i když nejsou plný stavy. Kód je nezradit, smrdí jedem žádný klamy. Píču žádný klamy, nechci žádný poděl. Chci poctivý gramy nebo Jante Sovel.